Jmenuji se Martina a jsem studentkou Fakulty zdravotnických studií v Plzni. Pracuji jako laborantka v laboratoři imunochemické diagnostiky fakultní nemocnice. Zde se věnuji příjmu biologického materiálu a provádím speciální laboratorní vyšetření. Zajišťuji identifikaci vzorků a připravuji materiál pro laboratorní činnost. Denně k nám přichází až 400 vzorků ze všech klinik fakultní nemocnice v Plzni a z celého západu českého regionu. Díky znalostem ze studia se dokáže dobře orientovat při používání nových analytických postupů a technologií. Jsem ve skvělém týmu profesionálů a líbí se mi rozmanitost, kterou tento obor nabízí. Jsem ráda, že jsem díky Fakultě zdravotnických studií získala skvělé vzdělání a práci, která mě baví. Fakulta zdravotnických studií. Fakulta pro život.